Ahoj, vítejte u dnešního videa. Na tiskové konferenci Microsoftu na E3 představilo studio The Coalition nový díl populární střílečky Gears of War s pořadovým číslem 5. V tomto díle si ale nezahrajeme za drsňáka Marcuse Phoenixe a ani za jeho syna, který byl jednou z hlavních postav čtvrtého dílu, ale za ženskou postavu jménem Kite, se kterou jsme měli možnost se také seznámit ve čtvrtém díle. Tvůrci nám slibují velice zajímavý emocionální ženský příběh, brutální akci, rozmanité prostředí, krásnou grafiku, no a dokonce bychom se měli dozvědět ještě něco víc o původu Locustů. Vrátit by se také měli samozřejmě oba dva Phoenixové a Dale Walker. Tvůrci taktéž oznámili lokální a online kooperaci a hra by měla být plně podporována pro Xbox One X, což znamená, že hru si zahrajete v plné palbě 4K rozlišení HDR a 60 snímků za vteřinu. Jelikož je Gears of War 5 exkluzivita Microsoftu, tak hru si zahrajete pouze na Xbox One a PC. Hra by měla někdy vyjít v roce 2019. To je teda z dnešního videa vše, snad vás zaujalo a já se brzy na vás budu těšit u dalšího. Mějte se hezky, ahoj. Hey, what are you... Why did you come here with me? What did JD tell you?